Takže dámy a pánové, já vás vítám další vát, tentokrát jdeme za Jarvana v džungli. Doufám, že nějaký ten pátek nebyl, ale no, prostě na něj byla chuť. Takže doufám, že nebyla aspoň delší dobu, abych zase úplně v komentářích nemusel číst nějaký takový ty narážky, ale vidíte, kudy se točil před půl měsícem a to si nemůžeš dovolit otočit po půl měsíci znova. To je prostě, to je proti všem zásadám slušného a mravného chování. Tak nicméně, Virču máme na midu, hrajeme s divákama, Virča tam má teda jako bohužel Mirora, ale tak. Já si myslím, že tam si úplně v pohodě popere. Uvidíme, když taky tam trošku helpneme. Nebo tam naopak dojdeme, necháme tam Luxe nějaký ten kilíček, nebo možná s Virčou 2 a třeba to bude v pohodě. Tak jinak proti sebe v džungli máme Kha'Zixe, takže uvidíme, co s ním provedeme, až ho potkáme. Já si myslím, že takhle z začátku, kdyby nás potkal v džungli, tak to asi nedopadne úplně jako dobře pro nás, ale uvidíme. No tady ho máme, zlatý, kdyby něco, tak nic. Oj. My jsme tak dobří. My jsme všichni tak dobří tady, to jsou plejády. Jený den, já už běžím ještě. Jestli ji stihneš zastunovat, no i když to už abych nic nestihnul. Ale tak určitě ještě stihla, takže tam ještě trošku. Vy jste to stihnuli. To by mohlo vyjít, ona teďka ještě bude pushovat. Pojď, Lux, halo? Ne? No, se mu, no nevadí. Docela se bojí, ale jako toho Kha'Zixe popravdě řečeno jsem nečekal, že byl až tak odvážný a fakt nám takhle zalezl do džungle. Chlapec byl teda hodně odvážný, naštěstí nám to jen tak vyšlo, že nám přišla Virča. Takže všechno v pohodě, ale musím říct, že to jako bylo docela laky, že máme na vidu zrovna Virču, jo. Ono normálně jako bych na to úplně nesázal, že by někdo přišel pomoct. Ne, vždycky se úplně vyplatí na to spolíhat. To už jsem se jako úplně bohatě přesvědčil. Což je nás asi víc, hádám. No, sice jsem tady asi nemusel úplně chodit, aby jsme se zbavili všech smajků na světě, ale bohužel jsme museli. Ale proč jsme tohle udělali? A krásná práce, Virča double kill, co? Ne? OK, tak double kill to asi úplně nebude, ale takovýhle flash strašně podobný. Jsem teďka někdy dal, tuším, na videu nebo na streamu. A taky to byla pecka, jako fakt to bylo libový. Takže zlatíčko, skvělá práce, ten jako sednul. Ten byl moc povedený a moc nás všechny určitě pobavil. Jak jsme se jenom tak jako kťukli, ano. Tak jako, to se vyplatilo, to byl skvělý pohled. No jo, no, tak občas se to stane každému, že, ale když to vidíte u někoho jiného než u vás samotných, tak to jako pobaví vždycky nejvíc. Taková jako škodolibost, jen tak zlehka, jinak vedeme 4-1, to je fajn, já jsem se ani nějak extra nekoukal, jak nám to je, podíváme se na smartcast, jak to máme správně. Tak se pak nedivím, že nám to hnedka třeba neulutí nebo něco. Mě jako úplně nepotřeboval. Nicméně, podíváme se znova na ten mid. A já netuším, co se stalo, ale všiml jsem si teďka, nebo Virča si všimla, když jsem teďka točil to video na ten náš nový kanál. No, Virča už nám jde, kamaráde. Nevím, úplně si to stihneš to? Je, ale to bylo, já myslím, že to ještě úplně seklo, ne? What? Jsem se otáčel na to kvěčku, že už ho nabodneme a jako ten zásek to už je jedno, protože on se mi to seklo vzhledem k tomu, že jsem umíral nebo něco. To byla škoda, no já jsem počítal s tím, že ustojím možná o malinko víc, nebo že prostě on nemá takový damage. On se úplně nepovedlo, nevadí. Ale chtěl jsem říct, že při tom vlogu, nebo jak bych to nazval, při tom videu na pozvání na ten nový kanál, mi Virča jako trošku šťouchla, že jsem v tom videu řekl asi tisíckrát slovo nicméně. Když jsem to editoval, tak to opravdu byla pravda, já jsem tam prostě řekl snad 150krát nicméně a z toho jsem to ještě tak 75krát vystřihnul, takže absolutně jako nechápu, co se mnou je, ale to slovo mi nějak asi přirostlo, ani nevím radši kam, ale musíme to trošku omezit, nemůžeme za každou větou říkat nicméně. Tak možná, že bychom se skákli pojít na ten bot, jak asi nebylo úplně od věci, hodíme na to očko. No čekal jsem, že toho Kha'Zixe teda jako dáme, no, byla škoda. Jsem jich čekal osobně, že já mu dám více, jo,
ve skutečnosti dál. To nemá úplně velký jako význam si tam dávat dvě kontrolverdy, ale co má u mě význam, že jo? To budeš ti blubat zlatě, nebo můžu? Já nemůžu. Ne, je to úplně jasný, nemusí ani mluvit a všechno, oni tady ještě měli verdu, jojojoj. Radši si to zatáhneme, kdyby měl kazit nějaký blbý tady zase zase námitky. Ale, mají smajtit už nemusí, ne, musíme, ale musíme se naučit jak smajtit. Na tom botu, co? Tam, že by byly nějaký killy? Já už tam běžím. Mohli bychom třeba zoufale doufat, že semka půjde Kha'Zix. Což úplně nevím, no tak tady nic, tady se to nenapušuje jen tak, to je nesmysl tady bejt. Ale myslím si, že by se tady někoho mohli potkat. Cestou, co? No, mám flash. Počkáme si, až tady chlapci napušujou. Jojojoj, to bylo oklup, ale doufal jsem, že ji teda zabijem. Teďka jsem zase, no tak super, tak tohle bylo fajn. Počkat, já to, za 5 sekund svek flek, co ten tady dělá? Tohle asi jako úplně. Ne, ježišmarja, já jsem Luisa. My jsme vážně hodili kvečko dřív, než jsme hodili naší vlajku, nebo jsem nějak tady zazmatkoval, nebo co. To bylo hodně špatný. To jsem asi chlapce trošku nabejtil, nechci být úplně zlej, ale asi ho jinak bacha zlatý, tady máš Kha'Zixuka. OK. No OK, tohle bylo špatný, to jako uznávám. To jsem trošku nevychytal, byl jsem trošku greedy, čekal jsem, že tu Soňu smázdeme, ona nám ještě potom skoro utekla. Ale tak ženská to byla škoda. To byla škoda. No, jak to teďka vypadá? Na tom topu bychom mohli asi pomoct. Proti tomu Yasuáku, tak my hnedkáme ultu, tak potom už to doufám bude lepší, než tohle, co tady teďka zatím předvádíme. Nebo aspoň budeme doufat. Zase zoufale. Tak užky tam letím, chlapče, ale zase je problém, že máme tu ultu. Já bez té ulty nevím úplně, jestli jako chci vůbec fajgit, ale tak když nemá. Počkat, počkáme chvilku, jestli to bude vardit chlapec. Asi nepůjde, OK. Když si šel nakoupit, tak mu v tom nemůže bohužel bránit, tak koukám, že jde nějaký otaniky Yasua, chlapec. Ten se toho jako docela bojí, toho topu. No hlavně jako to potom nebude žádná pěkná podívaná. Když já bych ho potřeboval smáznout a až na něj houpnu, tak mu jako nic moc nedám. To asi taky nebude úplně fajn. Ale on nám tam zůstal, chlapec. Tak to nebudem plácat manou. To se tam hnedka jdem podívat. No jasný, jen mu dej. Tak to nic, to jsme podělali. Kdybychom šli od spoda, tak to dáme, ale já nevím, co jsem si pod tím myslel, když jsem tam viděl ty 2 miliony, ale prostě mi napadlo, že půjdeme asi vrchem, ať to bude určitě uchvatný. A je Kha'Zix sám jdu. A škoda. A že by ten Kha'Zix třeba běžel semka, co? Já on prostě musí běžet. Pojď. Ježiši Maria. Tak to jsme asi trošku v pytli, protože si myslím. Ne, to nesmí dát. Samozřejmě to byla jako strašná blbost to vůbec zkusit, měl jsem zkusit radši utít. Ale já jsem si toho Kha'Zixe nějak tak jako doufal, že si ho uklofneme. Si nějak moc věřím, i když vím, že nemám vůbec žádný damage. No a tak aspoň se vypařil, aspoň že tak. Přece jako sloužíme samozřejmě assist, to je škoda, ale tak pokusíme se aspoň jako vyzkoušet, jaký Jarvan bude, když není úplně feedlej od začátku. Jako damage bude dávat pořád, sice ne takový pecky, jak bych asi chtěl, ale ale něco určitě vymyslíme. A mohli bychom se asi přifídit třeba na tom botu. Nebo na ty Luxe asi uvidíme. Na něčem jiným než na tom Yasuákovi. Toho asi úplně. A myslím si, že bychom asi moc jako si nepomohli.
Musíme si najít nějaký lehký cíle. Kazix to asi taky nebude, když jsme ho takhle krásně nafídili úchvatným způsobem. Na tom botovým aspoň dáme kontrolvardu, když už tam jdeme, tady si vezmeme asi ještě, nebo radši asi dáme tu kontrolvardu semka, kdyby šel náhodou tady otať. Ajajaj, a už běžím. Jako nemá ani cenu chodit. Ne, s tou nechceme. Tak, tak to máme teda. Škoda, že z toho nemáme ten kill aspoň, ale jako chudák, chudáka to muselo hodně bolet, no. Ajajaj. Ještě jasu a tady do toho. Co chlapci blbnou. Tak, máme. Máme prvního killa. První kill ve 13. minutě, nevěřit tomu, ale máme ho. To je asi to nejdůležitější. Vezmeme si blučko. Asi jo, asi můžem. Žádný odpor jsem zatím neslyšel, takže asi všechno v pohodě. No a místo dvojitýho bečka jsme si stejně mohli dát kvečko, co? Stejně půjdeme do báze, takže nějaký hápka to by nás nezabilo. Tak, my jsme tady odtaď. Maxuje se pořád Ečko, nebo byla nějaká změna? Jsem se asi mohl podívat, že? Pojedeme na damage, vezmeme si Ečko. Budem doufat, že to bude nejlepší. Jomu vezmem, no, nebo Jomu. Základ do Jomy, ajajajaj. Základ do Jomy místo botek. Pojedeme na nějaký, chtěl bych říct one shoty, ale bojím se toho, že když na někoho skočím, tak to žádný one shot nebude, ale ponasnažíme se, jo. Ta snaha je velice důležitá a potom občas vyústí v killy, ale občas vyústí taky v 1-3-3. Takže když se snažíte špatně, jako já. Ojojoj, to byl... Počkat, já tam skáknu tomu Kazixovi, by se mu dát ještě jeden kill, co? Já se bojím, že nám dá asi na redko. Že by to byl? A ta nám radši jenom verdu, nechci tam úplně lozit, než tady bude mít panťáka. Takový jako 50 na 50, já si myslím, že tady čeká. Ne, tak tam šel ten Yasuo, OK. Aspoň doufám, že tady on není. Tak, nikam nejdeš. Teďka už tady s námi zůstaneš. Když nám chceš vzít red buff, tak to už je jako jasný. To už jako, to není úniku, to je jasná věc. Tak, hnedka skáknu na ten mid. Jinak nemám zlatý ultu, ale to asi nebude zapotřebí, si myslím. No tak asi jo. Úrňa. Tyjo, docela... Co jako už je chlapec jeden ušatej? To jako ne, že ne. Já jsem myslel, že ho tam došáhne. Já jsem toho Jarvana neměl pikovat. Toho Jarvana jsme si měli nechat na někdy jindy. Protože mi trošku nedochází, jaký má vůbec na co range. A nebo víte co? Nebo se to dáme ze smartcastu. By možná jako v takových situacích trošku pomohlo. Jako samozřejmě nemůžu být range jako přes půl mapy s tím mečkem, že jo? Jako to mi taky mohlo docvaknout, když jsme ho používali, ale... Jako jsme úplně zbytečně se mu zase dali kila. A tak víte, jak to bylo vypočítané, protože jsme ten double buff zase chtěli dát panťákovi, aby jako z toho taky něco měl, takže vlastně nemůžeme říct, že to vlastně bylo všechno špatně. Na to vás Yasuoka, chlapci. O, ten snad doufám. Ojojoj. Myslím, že Sonja se vypařila úplně. Jak ta animace jenom. Já už teda běžím, jo, sice než se tam dočvachtám, tak už jako bude asi... Asi všemu konec, ale se stávají horší věci. Kdyby jsme tam jako skáknuli. Já dneska ne, já jsem dneska měl jenom natáčet ten jeden vlog a s tím skončit, protože nic jiného asi není úplně dneska fajn. Uh,
První hra dneška, skoro o půlnoci, a trošku to jako trolím, nebo jak bych to tak nazval. Nebo ne jako trolím, ale my spoluhráči si to asi si myslím museli myslet, a nemáci asi taky, protože je to jako docela vtipný, ale OK. Chtěli jsme jim dát jenom šanci, aby to chlapci zvládnuli. Třeba to byla souhra blbých náhod, což teda si myslím, že asi ne. Nebo to je další Killingson, že by. No tak aspoň dostaneme potaháno, je to všechno v pohodě. Neprohrajeme, aspoň teda doufám. Když na úkor mě bych se vůbec nedivil, boty jsem si taky nevzal, protože asi jako nepotřebujem. Dneska ne. Nevadí no. Co se dá dělat? To je mazec. To jako musím uznat, tohle jsem nečekal. No blůčku asi necháme verče, protože já jsem si jako téměř jistý, že já s tím blubuffem bych jako asi daleko nepochodil. Maximálně bych ho tak honem rychle odevzdal. A to úplně nechceme. Ale jako třeba tu Luxku nebo někoho, nebo toho Azixe. No, aspoň že tak. Aspoň že jsme pořád Jarvanem. A Jarvan kouše, i když je podfíděnej. Když se jede jako tak, jako teďka jedu já. Nebude palit. Jsme si ten shield ale kliknuli. A já jsem si hlavně myslel, že tady někde s nima stojí tak Jinxka, ono to letěl tady od někač. Já jsem si to úplně nějak nevšimnul, já jsem nějaký trošku dneska mimo. Tak, nevadí, máme Yomu. Máme boty. To je velký úspěch. Já si myslím, že největší, jaký asi dneska mohl být. Dobrá, jak se krásně vypařil chlapec. Hned jsem u vás, teďka to zvládnem. A u nich má jenom ten kill, ty killy ten Kha'Zix, ne? Si myslím, že všichni ostatní jsou jako lehce podfíjený asi. Já nevím, já jsem zase musel trošku to změnit všechno. Že tomu Kha'Zixovi se musel hodně pomoct ze začátku. Ty Jinxe jsme pomohli teďka trošku, i když jako země neměla nic moc, takže naštěstí všechno v pohodě. A to vlastně ani nemusí mrzit, protože když jako umřem, tak oni vlastně nic nedostanou. Docela vtipný, docela komický. A ta hned já pověžím, chvilinko mi vyčkejte, hned sem dám. Ultu máme za dlouho, to snad nevadí. Ten Kha'Zix semka ani nejde, oni o tom ani asi... Ještě jsem si normálně myslel, že dám Surace. Ojoj. Teď jsem si fakt myslel, že Suraka mi vezme ještě k tomu draka a to už bych asi nezvládnul psychicky. Ale kurňa, tudyma jsem chtěl jít já teďka. Ještě vyšel vrchem, ne, tak to asi ne. To bohužel nehrozí. Jaj, o kousek. O malej kousek. Ale... Já toho úplně nepotřebujem. Kdo všechno nám semka vůbec běží? Tak, aspoň že tak. Pojď sem. Soničko? Halo, kde jste? No jo, tak když se budou schovávat, tak je tam necháme teda. Nic neděláme, jenom mlátíme, ale ono to nějak vychází, to je v pohodě. Ach jo, tohle normálně pro mě, jako z mýho pohledu, jako naštěstí jsme dostali potáhnu, ale z mýho, jakoby, z mý perspektivy to je tak smutná hra, protože já co tady jako před, no nebudeme plakat, my to zvládneme. Ostatní, když takhle občas zahrajou, tak taky neplakají a plakají na zbytek týmu, takže vlastně to nemusíme vůbec hodnotit. Základ úspěchu, že nebrečíme nad tím, že to udělal někdo jiný. To se, jak se v dnešní době hodně stává. Bohužel čím dál víc asi v takovouhle situaci. No máme znovu ultu, takže ať přijde kdokoliv. No tak takhle ne, tak takhle nikoho nezabijeme určitě. No a už nám jsme chlapci běží všichni, no, takže už se... Byla to jsme ještě možná mohli tam dát ten jiný blízik.
Ne. Ne. Ale až takhle, jo. To asi, nevím, to asi nedáme, ale... Kurňa. Jsem pořád čekal, že ta luxka bude ulti, že bychom tomu ještě stihli uskočit. U toho kazice jsem doufal, že nemá Ečko, ale bohužel ho měl. Ale tak, 7-7-7, to už je v pohodě. To už je svatý zlatý. Ale já si myslím, že bychom si asi mohli vzít BF-ko, Longsworda. Longsworda. A... Boty necháme na příště. Boty nebudem řešit, potřebujeme pořádný damage. Ty se flashla znova špatně? Ne, já už jsem si myslel, že bychom jako třetí flash mistnuli. Docela škoda. No, to se taky vypařila krásně. No a dáme si rychle red buff. A přísahám bohu, že příště dáme a pánové, až si dáme Jarvana, tak to bude ukázková. No dobře, to bych asi neměl přísahat úplně, ale budeme se snažit, aby to bylo ukázkovější. Aby si z toho tak něco mohli vzít, nebo po případě si radši asi puste nějaký starší video, kde jsem rád za Jarvana. A jako horší než tohle to určitě být nemohlo. Jsme tady doufám, že tam nějaký takový video nebylo. Že by Virču někdo dokázal naštvat. Myslím, že Sonja je takhle taky asi docela naštvaná, tam má kolik vůbec, 0.10.8, ta tam taky musí trošku jet bomby. A tu Čínsku tu si jako dáme, tu jako jo. Kazik se potkat nemůžem, takže to je všechno v pohodě, semka si dáme Verdinsona. On tady někde měla Verdu, že? To nemusíme ani ultit. To bylo zbytečný v této situaci. Ale, že bych chtěla ultit, ne? Ne, tohle asi ne. Tohle asi ne, chlapci. Radši se otočíme, zmizneme tady odtaď. A to kazik se bych si docela možná jako... Ne, tak asi ne. Když až semka to nedojede, co? Že bychom tady jako sfouknuli. Asi nejsem úplně jistý, jestli jako semka budou chtít jít. Ale tak jakož je za minutu pekelňák, tak si myslím, že by to chtěli aspoň overdit, ne? Že by někdo třeba? Třeba ten Kazix? A ne, no jdou na mid. Tak nic. Tak dáme aspoň kraba, když už jsme tady. Manu si radši nechám. A víte co, to kvěčko tam radši dáme, kdyby náhodou sem kašli. Nebo kam šli? Tohle je takový zvláštní, tady mě hodně zajímá jako A. Našli jsme jednoho. Našli jsme druhýho. Jako oni chtějí, jako co? Barona? Koukám, jdu pushovat bot. Jako Barona doufám, že by tam panťák s Verusem a s Verču jako úplně v klidu zvládnul, jo, takže... Ne jako, že bych si řekl, že mi nechám Barona a šel bych na bot, to asi úplně ne. By úplně neprošlo. Jako nás chtěli nabejtit, nebo co? To je jako zvláštní. Jaj. Hlavně, jak tam jdo neumře, hlavně, jak tam jdo neumře. Ale, že by animáci tam začali trošku jako umírat. Tak zatím vypadá. Já se musím vypařit, takže já se omlouvám, na tom klec musím odendat. Nemůžeme jít úplně u všeho. Ty brďo. Ne, já jsem už neměl kam unout. Jsem se snažil, ale jako když už jsem viděl tu raketu, tak už to prostě bylo všechno v pytli. Ale jako to ukazí, se jsme najeli dobře, no. Ne, jako pořádně kouše, chlapec ušatý. Já myslím, že mu to je zatím docela k ničemu. Protože dalo by se říct jediný, kdo tam pořádně kouše. Asi doslova jedinej. Nic, vydáme se na ten bot. Na tom botu, ale já popřemýšlím, jestli pak vezmeme Hydrinsona, anebo... To úplně nevím, to jako, teďka nemám moc rád, když ten na 5 sekund. To já jsem měl problémy, jak už jsem opakuju asi po 10, já jsem měl problémy i když ten item byl na 10 sekund, abych ho správně použil, natož na 5 sekund. Ale já se musím říct, že na toho Jarvana snad jako když se rozeběhnu, tak doufám, že bych ho třeba mohl zase umět použít, ne co? No, uvidíme.
zajdeme na ten top. Zapneme si na to, jo, mu to máme stejně než ta době, tak ti máme skoro zpátky. No budeme se modlit, aby semka ne... No Kazik semka přijít nemůže, když je mrtvý a hlavně co by tady jako dělal, ale... ty jdeš prosím kde kudy má z toho lesa? Netuším tady toho, co tam jako hledal. On se asi ztratil chudák. Bohužel. No možná by to chtělo nějaký lifestyle, to by asi taky docela bodlo. My si možná mohli postavit tu hydru, no, ale já jsem chtěl nějak trošku jiný build. Tam by to úplně nepasovalo, tak nám to bude chybět. Tak tohle bylo velice kvalitní, ano. Až takhle, jo, chlape. Až takhle, chlape. Tak, máme, super práce. A zmizdem. Ten je strašně najetý, ten panťák. Ten je jako najetý až někam, až radši nevím. Dává pořád pecky, to se mi líbí. Když je u mě v týmu, tak je to fajn. Většinou bych teda musel konstatovat, že je to na, jako na nic, protože většinou by to asi bylo proti nám, ale takhle je to úplně v pohodě. Tak když je Kazik na botu, tak to asi tady ještě počká kolinku. Ať mám, ať dáme pořádný bomby potom. To je chudák, taky koukám, že chudák začal pěkně feedit. Nebo nevím, jestli chudák. Asi spíš možná dobře mu tak. Tak. My jsme si dali Barona. Když tady není ten Kazix. Asi ne. Asi dáme inhib a potom dáme Barona. Nebo že se potom spíš jenom nabejtili toho Barona, že bych si tady potom jako odchytil. Jako koutkem oka. Máme si tam Vardu, kdyby tam někdo potom běžel. Tak ty... ne. Já jsem nevěděl, že Verča nemá ultu, já už jsem jenom čekal. Až teďka blikla. Podíváme si radši kam až došáhneme, protože já dneska fakt jako netuším. Teď potřeboval, aby naši začali dostávat. A aby jejich se na to rozběhnuli. A oni prostě se potom otočí, no chápete to? A je fuč. A to se tak snažil, ale jo. No jo. A jak to najednou jde? Počkej, OK. Ten má takový damage, že tam jako neskyneme vzít vůbec nic. Jsem chtěl říct, že bychom si mohli vypůjčit nebo spíš ukrást killa, ale... ale to jako úplně ne. No jako musím říct, kdyby se nám jako na začátku dařilo víc, tak jako to je mega sranda, protože bychom jako dávali pořádný... ups. Pořádný bomby, ale... ale, chlape. Jako musím říct, že nebyl tady Suraki, tak si téměř jistě umřu, takže děkuji moc. Že je Kazix, takže já úplně nevím. Úplně nevím, jestli tady chci zdržovat, protože... no, OK, tak chci. A tohle už teda nevím. Tak, tam taky nemusíme. Je. To už snad umlátíme, ne? No, aspoň že tak. Aspoň už nemusíme z té báze zase jít takovou velikánskou cestu, když on jako panťák by pak jenom vyoutil a ty tři basicy by tam jako dál, jo, ale... ale OK. Musím teda uznat, že ze začátku to nevypadalo vůbec dobře. Musím uznat, že takhle špatný začátek jsem na videu na YouTube neměl asi už možná jako delší dobu, ale občas se to bohužel stává. No, nicméně dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo, takže tak, jako u těch failů tam bylo, těch tam bylo docela jako hodně, že asi se nebyl úplně sám, ale tak. Dobrá, zvládnuli jsme to, nějak jsme dostali potaháno, je to jednou za čas fajn. Nicméně, mějte se dámy a pánové, uvidíme se zase příště, nebo se uvidíme na druhém kanálu, který určitě máte, buď to v popisku tady, což jsem si úplně jistý, jestli na to nezapomenu, anebo u toho vlogu. Zatím se mějte, užívejte si, zatím, čau čau.